Nazdárek. Česko. Jsme na Brava Beach na Bali. A je to tady úplně super. Hele, jo no. Palmičky. Sluníčko. Moře. Kokosek. Ale a ty surfaři tam, ty jsou úplně hrozně hustý. Je jich tady spoustu a všichni chodí bosí. Jezdí se na skútrech a troubí se. To zkoušíme taky, ale moc nám to nejde. Co pivo, jaký máš pivko? Hele, pivo máme lepší, co ti budu povídat, ale dá se pít.